85 rokov by v zime uplynulo od chvíle, kedy sa v dolnolužickom meste Gubene narodil Wilhelm Pieck. S jeho menom je navždy spojený boj robotníckej triedy Nemecka. Spolu s Karolom Liebknechtom, Rózou Luxemburgovou, Klárou Zetkinovou zdvihol červenú zástavu nemecké revolúcie v roku 1918. V čase, keď sa hnedý mor začal rozliezať po Európe, Wilhelm Pieck stál v jednej fronte s bojovníkmi proti hitlerovskému fašizmu. A od prvých chvíľ mieru platilo jeho úsilie uskutočneniu veľkého sna Ernsta Telmana a všetkých nemeckých vlastencov vytvoriť mierumilovné a demokratické Nemecko. V roku 1949 jednomyselnou vôľou ľudu stáva sa súdruh Pieck prezidentom prvého nemeckého štátu robotníkov a roľníkov Nemeckej demokratickej republiky. Milovaný všetkými poctivými Nemcami a vážený predstaviteľmi bratských robotníckych strán, viedol Wilhelm Pieck demokratické Nemecko cestou socializmu. Pamiatku veľkého syna robotníckej triedy, prvého prezidenta Nemeckej demokratickej republiky, súdruha Wilhelma Piecka, pokrokové ľudstvo nezabudne. Největší polský přístav Štětín uvítal československou stranickou a vládní delegaci. Ve výrobní hale střetli se představitelé československého lidu s osazenstvem závodu. Soudruh Jaromír Dolanský jim blahopřál k úspěchům při obnově a výstavbě Polska. Ve svém projevu pak řekl: pracující obou zemí dnes nezastraší revanšistické provokace. Rok 1938 se opakovat nebude, protože oba národy stojí proti německému militarismu v pevné jednotě. Není síly, která by mohla změnit hranici na Odře ani se. V druhé části loděnic se zúčastnila naše delegace křtu a spuštění nové polské lodi, jež nese jméno českého legendárního vojevůdce Jana Žižky. Zlatá baňa na východnom Slovensku sa už druhýkrát zapíše do histórie. V minulosti svojou povstaleckou tradíciou, dnes tým, že to bola posledná obec v republike, do ktorej sme zaviedli elektrinu. Staré petrolejky sa zachovajú už iba v kresbách detí a dňom, keď sa v domkoch vedľa cesty rozžiarilo svetlo, zaradila sa naša republika medzi najvyspelejšie krajiny v elektrifikácii. Chmel z českého středohoří je vysoce cenen v celém svete. Na chmelnicích v Ročově u Loun jsme zastihli studující z průmyslové školy strojnické v Ústí nad Labem a mezi nimi česačského přeborníka Miroslava Končela. Jeho hbité prsty dokáží naplnit za směnu až 60 věrtelů. Ale než se očešou všechny šišky z rozlehlých chmelových polí, dá to hodně práce. 100 hektarů družstevních chmelnic pomáhají dnes ročovským zpracovávat také stroje. Česáči jen strhávají a nakládají na vozy celé rostliny chmele a vlastní česání už obstarávají česací kombajny. Za směnu načešou až 1000 věrtelů. Tento zdatný pomocník podstatně zkrátil letošní chmelovou kampaň v Ročově.
Nikolajevské loděnici se staví nová rybářská loď Sovětské Rusko. Dokončuje se montáž hlavnej části trupu tohoto obrovského oceánského korábu, který bude velkou plávajúcou továrňou. A nebude to továrňa malá. Výška lode sa rovná 10 poschodovému domu, dĺžka 217 metrov a výtlak 44 tisíc ton. Pro filmovou kameru zákaz vstupu do Bratislavského hradu neplatí. Jejíma očima se můžeme podívat do klenutých síní chodeb i do podzemí, do samých základů hradu. Bratislavští archeologové se tu vydali na cestu do minulosti. Hledají zde odpověď na otázku, jak vzniklo a kde stálo Velkomoravské hradiště, předchůdce Bratislavského hradu. Podle jejich nálezů vede cesta až do 9. století. Každý nový nález nám přibližuje dávné časy naší historie. Přinášíme záběry z královnej športu lehké atletiky na olympijských hrách v Rýme. Američan Boston výkonom 812 cm vytvoril nový olympijský rekord. Na třetím místě skončil Ter Ovanesian. Hádže Američanka Brownová. Sovětská reprezentantka presová hneď prvými hodmi sa ujala vedenia a její prvenstvo až do konca súťaže žiadna závodnica neohrozila. V běhu mužov na 200 metrov zrodilo sa jedno z veľkých prekvapení. Marian Beruty vyrovnal světový rekord časom 20,5 sekundy a odsunul favorizovaných Američanů na druhé místo. Jediný úspěch našim farbám v lehké atletice získala nestarnoucí Dana Zátopková. Zaradila sa v hode oštěpom na druhé miesto za Ozolinovou, ktorá výkonom 55 metrov 98 cm prekonala olympijský rekord. O dvojnásobné prekvapenie postarali sa sovietské reprezentanti v skoku vysokom, keď Šavlakadze i 18-ročný Brumel odsunuli Tomasa až na tretie miesto. Je to tiež jeden z úspechov, ktorý prispel k vysokému víťazstvu sovietských športovcov na 17. olympijských hrách.